Estas noches, mucho gusto, ya no existe nadie más. Después de este tiempo juntos, no puedo volver atrás. Tú me hablaste, me tocaste y te volviste mi ilusión. Quiero que seas dueña de... Televize Prima uvádí mexickou telenovelu Hříšná láska. V českém znění hrají Klára Sochorová, Igor Bareš, Eva Gorčicová, Petr Štěpán, Radka Přibyslavská, Olga Hegerová, Jiří Balcárek, Silva Talpová, Helena Dvořáková, Přemysl Přichystal, David Kaloč, Bob Klacl, Jaroslav Tuček, Tomáš Sagher, Vladimír Krátký, Ondřej Mikulášek, Helena Plecháčková, Milan Horský, Bára Milotová, Antonie Talacková, Robert Vícha, Jaroslav Kuneš a další. Vím, že jsem Palomě hodně ublížil, i když nechtěně. Ale věřte tomu, že ji mám rád. Že ji miluju. A chci se s ní oženit. A tak jsem vás přišel požádat o její ruku. Chci si ji vzít, ale jen když budete souhlasit. Co pak já? Co ti mám na to říct, Diego? Palomo, mám pocit, že se z těch tvých střeštěných kousků asi jednou vážně zblázním. A co teď chceš dělat s tím? Klid, mami, to s tím Londýnem samozřejmě pořád platí. Je to povinnost, kterou prostě musím splnit, víš? Kromě toho s Diegem jsme o tom už mluvili. Musím tam jet kvůli doktoru Avejanedovi a kvůli Marianovi, doktoru Sáncovi. Jak by to vypadalo, kdybych jim teď najednou řekla, že tam nepojedu, že? Mně z toho jde hlava kolem. Takže vy dva se chcete vzít. To znamená, že do Londýna pojedeme všichni? Ne, jel bych sice rád, ale musím počkat, až bude zrušeno moje manželství. A taky vyhrát boj o syna. Ještě to zabere trochu času, ale... Už nechci riskovat, že přijdu o vaši dceru. No a my dvě pojedeme do Londýna, ale jen do té doby, než Mariano, chci říct, doktor Sanz... Mariano. Než Mariano sežene asistenta, který by mě nahradil. Já myslela, že budeš mít větší radost. Ale vždyť já přece mám radost. Mám velikou radost, Palomo, ale... Já vím, že tohle si spřála celé 4 roky, ale teď to přišlo tak naraz, že mi to úplně zaskočilo. Palomo, díky Bohu. Co se děje? Co to děláš? Mám pro tebe překvapení. Takže mi opravdu dáte ruku své dcery, Doño Soledad? Ano, Diego, to víš, ano. Co je to? Už jsem ti to říkal v parku. Tohle je náš opravdový zásnubný prstýnek. Tady ne, vždyť je tu maminka. Nech toho, prosím. A teď to musíme pořádně oslavit. Je to přece mimořádný den. Půjdeme tam, kam si budete přát, Doño Soledad. Diego, tohle je především vaše oslava. Jen běžte sami. Já se ještě stejně musím vrátit do kanceláře. Mám tam nějaké resty. A ty jsi přece říkal, že musíš zavolat Latoremu, ne? Tak dobře. Pro tentokrát ti dám ještě pár hodin volno, ale večer si pro tebe přijdu. Miluju tě. Já tebe taky. Tady ne. Díky, Soledad. Slibuju vám, že se postarám, aby z Palomy byla nejšťastnější žena na celém světě.
Kéž by to tak bylo, Diego. Spolehněte se. A buď na ní hodný. To víte, že ano. Pojď, doprovodím tě. Na prstínku je holubička, ta je tak krásná. Víš, to mě jen tak napadlo. Stejně je to jenom pro zatím. A proč? Pak ti dám mnohem To hezčí. není třeba, tenhle je krásný. Běž. Ahoj. Dobře. Tak už běž, uvidíme se večer. A teď s pravdou ven. Co je ti, mami? Na to stejné se chci zeptat já tebe, Palomo. Co se to s tebou děje? Ano, ano, slečno, děkuji. Paní Berenice Sandoval. De Sanchez Zambrano, ano. 2 dospělí a 1 dítě. Berenice Miguel a Ricardo, to je to dítě, ano? Tak na Bahamy. Ne, slečno. To je všechno, moc krát děkuji. Lupito, spojte mě prosím s paní Dianou Sanchez Zambrano. Zřejmě bude u Ines. Poslyšte, a co to za blokování kreditních karet, o kterém jsem vám říkal? Výborně. Ano, spojte mě s Dianou a potom s Diegem. Děkuji. Výborně. A teď vás začneme tlačit do úzkých. Prosím? Ano, děkuji. Diano, tady je Jorge Latore. Potřebuji znát číslo Miguelovy kreditní karty. Diego nařídil, abych ji zablokoval. Ano, já počkám. Prosím vás, dolejte mi ještě. Prosím, pane. Vynikající. Diegovo manželství přece nikdy neexistovalo a ta dáma utekla, když vyšlo najevo, že to dítě má se svým švagrem. Ale o tom já přece nemluvím, Palomo. Tak o čem? To jsme přece věděli, Palomo. Od samého začátku jsme přece obě věděli, že to byla jen formalita. Už si zapomněla? Mnohem větší starost mi dělá ta rodina. Ale mami... Co pak to nechápeš, Palomo? Umíš si představit, jak budou všichni řádit? Udělají ti ze života peklo. Teď? Až teď? Vždyť mi ho dělali celou tu dobu, ale mami, prosím tě. Slyšela jsi to? Diego řekl, že si chce vybojovat syna. No jistě. No jo, ale to dítě, víš... Co bude dál, Palomo? Jak si to představuješ s tím maličkým? Jestli ho má Diego rád jako vlastního syna, tak já taky. Co tady děláš? Měl bys teď utěšovat chudáka Diega, ne? Angelo, myslíš, že bychom se spolu mohli někdy pobavit v klidu, aniž bys na mě křičela nebo byla jedovatá? Možná. Pokud na mě nebudeš zase útočit. Chci, abys mi řekla, co se děje. Co to zase Fabián chystá? Před chvílí jsem se vrátil od Bernarda. Řekl mi, že Fabián ho tlačí do kouta. Já o ničem nevím. Ale o takových věcech bys měl mluvit přímo s Fabiánem, nemyslíš? Jenže já se na to teď ptám tebe, Angelo. Mně se přece na nic ptát nemusíš. Ty sám to víš moc dobře. Teď je zapotřebí, aby ses zastal svého syna a hájil zájmy celé rodiny. Hájil je, ale před čím nebo před kým? Jediný, kdo až doposud podnik ohrožoval, byl Fabián. Kde bereš tu odvahu tvrdit mi, že když mu teď firmu přenechám, tak ji tím zachráním? Problém je v tom, že nechceš vidět věci v pravém světle, Juane Francisco. Až doteď bylo jediným Fabiánovým prohřeškem to, že pořád kryl Diega. Čemu se tak divíš? Diego není takový vzor ctnosti, jak se nám snažil předstírat.
Zajímalo by mě, co tím chceš říct. Však ty to zjistíš, až přijde čas. A věř mi, že jednou budeš litovat, že si svého syna nepodpořil. Na to vem jet. Přičetl jste si to spropitné? Promiňte, pane, neměl byste peníze v hotovosti? Vaše karta je neplatná. Jak to neplatná? Vždyť je to mezinárodní karta s neomezeným kreditem. Jenže se ukázalo, že ta karta je zablokovaná. Banka ji má na seznamu. To není možné. Zřejmě došlo k omylu. Projďte tu kartu ještě jednou. Pane, doporučuji vám zaplatit hotově. Já se od vás nedám urážet. Okamžitě tu kartu projďte ještě jednou. A na spropitné zapomeňte. Nějaký problém? Zjistil jsem, že tady ten pán má zablokovanou kartu. Odpusťte, seniore, bez pochyby se jedná o nějaký omyl. Ale my s tím bohužel nic nenaděláme, jak vyrovnáte svůj účet. Prosím vás, je tady poblíž nějaký bankomat? Ne, pane. A jestli chcete odejít, potřebujeme, abyste nám tu nechal něco do zástavy. To je neuvěřitelná nehoráznost. Urážka nejhrubšího zrna. Přineste nám peníze z účtu a my se vám pak rádi omluvíme. Kde tady máte telefon? Tam, prosím. Zatracená práce. Dobře, takže oddělení Public Relations bude mít na starosti koordinaci projektu. Pan doktor Sanz vám vyloží, jaké jsou požadavky na reklamní agenturu. Pane doktore? Pane doktore? Co je? Prosím. Ach, ano, pardon. Jistě víte, že pro uplatnění mexické kávy v zahraničí je nezbytné, tedy, ano. Abych tak řekl, Ano. musíme podnítit konzumaci kávy mezi mládeží. Přesně tak. Naše kampaně je zaměřená na Afriku, ne? Ne, na Evropu. Na Evropu, ano. Evropu. Především na Španělsko, na velká města, ne? Madrid, Sevillu a tak dále. Je třeba vypracovat návrh. A Marto, pokračujte, prosím vás, já si musím odskočit, omluvte mě, prosím. Okamžik. Je vám dobře, pane doktore? Ale ano, jenom si potřebuju někam zatelefonovat. Eleně? Vemte to za mě, prosím vás. Ano, pane doktore. Slečno, já jsem majitelem toho účtu. Ovšem, já ho neplatím, ale můžete mi aspoň říct, kdo ho zrušil? Rozumím. Tak dobře, Diego. Jestli ses rozhodl jít na to tudy, tak s pánem Bohem. Já ti to vrátím a bude to bolet. Honem! Běž za ním, ty hodinky jsou bezcenný krám. Ty kreditní karty už jsem zařídil. Teď už nedostanou ani vindru. Budu potřebovat fotografie Berenice a Miguela, abych mohl dát avízo, že tyto osoby nesmějí vycestovat ze země. Fotka Berenice to není problém. A Dianě řekni, aby ti dala Miguelovu. Určitě jich má spoustu. Diego, jistě chápeš, že díky těmto krokům se nám bude hodně těžko jednat s Berenice o rozvodu. Jorge, dohodli jsme se, že nepůjde o rozvod, ale o anulování našeho manželství. V každém případě jí soudce bude muset předvolat k jednání. A ona se logicky bude dovolávat svých práv. Podle zákona je tvojí ženou. Ale ano, je to tak, Diego. Jedna věc je, že manželství nebylo naplněno. Ale druhá, velmi odlišná, je manželská smlouva. To je jedno. Zařiď, aby naše manželství bylo anulováno a Berenice odešla s prázdnýma rukama. Ode mě nedostane vůbec nic. Diego, ale ty jsi slíbil... Už mám toho dost, jak mě vydírá. Prostřednictvím toho dítěte. Poslyš, v této věci mluví zákon velmi jasně. Jenže Berenice se podle zákona nechová. A jestli něco bude chtít,
tak to potom budu já, kdo na ní podá žalobu. Už toho mám dost. 4 roky jsem snášel to její citové vydírání. Ale jestli touží po jiném Diegovi, který jí bude život strpčovat, má ho mít. Jde o to, že Don Miguel Tejeiros, ale jaký pak Don Miguel? Miguel Tejeiros měl na starosti ten oxychlorid. A my se dověděli, že si najal experta na přesnou přípravu směsi. Nevíte, o koho by tak asi mohlo jít? To nevím, Done Jeremy. Mně taky říkal, že si koho si najal, ale opravdu nic víc. Zřejmě to musel být někdo odtud. Já to nechápu. Někdo známý. Jo, to je možný, ale Bůh ví, kdo to byl. Jenomže nešlo by to nějak zjistit. Měli jste s tím oxychloridem nějaké problémy? Ne, podívejte, jde o to, že potřebujeme mít jistotu, to je celé. Miguel Tejeiros už na haciendě nepracuje. Takže je pro nás důležité, abychom věděli, koho si najímal na práci, když byl u nás. To mě moc mrzí, ale opravdu nevím. Mimochodem, Don Miguel se tu před pár dny stavil a vyptával se, jestli je nějaký způsob, jak zarazit šíření rzy na jedné farmě. Bylo mi to dost divné. Říkal, že na té farmě měli špatně namíchanou směs. Vlastně mi naznačil, že majitelé té farmy kšeftovali s oxychloridem, který jim dodala rada. Já to věděl. Pravda je, že Paloma se k tomu stavěla tak, že je nesmysl vrátit se k Diegovi. Není divu, že si Fabián brousil zuby na její farmu, k tomu ty problémy v radě, co jiného jsme mohli čekat. A když k tomu přičteš všechno, co zkusila Berenisinou vinou a mojí vinou. Ale, no tak, Diano, neblázní. Myslíš snad, že všechny průšvihy vznikly proto, že zbyla na straně té potvory? Vždyť je to pravda, Danielo. Kdybych nenaléhala na Diega, aby přistoupil na to, že se Berenis údajně nechá oplodnit uměle, už dávno by byli od sebe. A Diego mohl klidně žít s Palomou. Ale no tak nech toho. Podívej, aspoň něco se povedlo. Vypadá to, že Palomě už to došlo. Vylítla z kanceláře a uháněla za Diegem. Ty myslíš, že... Doufám, že ano. Ale v každém případě teď mají budoucnost svého vztahu ve vlastních rukou, což měli mít od samého začátku. Proč jsi mi neřekla, že už jsi doma? Ale vždyť jsem sotva přišla, babičko. Ještě si musím někam zavolat. Ne. Nikam mi neutíkej. Co se děje? Nejdřív chci, abys mi řekla, o čem jsi mluvila s Elenou Olivares. Babičko. Tak jo. Za chvilku jsem tady, mami. Ahoj. Nemusím snad zůstat vzhůru a čekat na tebe, že? Určitě se vrátíš hodně pozdě. Mami, nebuď taková, prosím tě. Já se tak těšila. Myslela jsem, že tou zprávou uděláme radost hlavně tobě, ale když teď vidím, jak se tváříš... Toho si nevšímej, Palomo. To je normální, myslím, že to potká každou mámu, které se vdává dcera. Vždyť si moje jediné dítě, které mám. Tak na to ti neskočím. Je v tom ještě něco, že? Ne, zlato. Podívej se na mě, prosím tě. Do očí, mami. Maminko, podívej se. Řekni, že se vážně nic neděje. Tak dobře, už hezkou chvíli o tom přemýšlím, Palomo, A? Pokud do toho Londýna pojedeš jenom na nějaký čas, tak já s tebou asi nepojedu, Palomo. Zajímalo by mě, proč si jí to všechno vykládala. Diego se zatím s Berenis nerozvedl. A podle zákona božího, obě dobře poslouchejte, jsou stále sezdaní. To platí i pro tebe, Diano. Babičko, nezlob se, ale ona má právo vědět, co se stalo. Paloma je žena, kterou Diego po celé ty 4 roky miluje, to přece sama moc dobře víš. A nebo teď budeš zase ty bránit mému bratrovi ve štěstí? Co to vykládáš, Danielo? Babičko. Chápeš vůbec smysl toho, co jsem teď řekla? Není snadné smířit se s tím. Diego je stále ženatý. Tak tohle já vážně nechápu. Vždyť si viděla, jak manželství mého bratra skončilo. Nic neskončilo. Jak to, že ne? Vždyť ono ani nezačalo. Snad každý se mu do toho manželství nějak pletl.
4 roky jste mu otravovali život. Už je na čase, abyste mu dali pokoj. Diano, kam jdeš? Kam pak jdeš? Nechý, babičko, nechý být. Ona cítí se provinile. Vyčítá si, že se taky nechala zatáhnout do toho svinstva. Jen ať se vypláče. Pane Bože. My dvě jsme přece vždycky byli spolu. Tak proč? Proč, mami? Právě proto. Vždycky jsme byli spolu, Palomo. Ale odteď už půjdeme každá svojí cestou. Já ti nerozumím, mami, já ti vůbec nerozumím. Palomo, co bych sama tak daleko dělala? Nic jiného v tom není. Ale stejně tak, jako ses rozhodla, že se s Diegem vezmete, chci, abys rozhodovala i o své budoucnosti. Začni přemýšlet o tom, že založíš rodinu. Ale maminko, ty jsi moje rodina. Pochop to, Palomo. Já ti vážně nerozumím. Ani ti nechci rozumět. Proč? Proč, když nám spolu bylo tak dobře? Vysvětli mi proč. Nechceš, abych si vzala Diega. V tom to vězí, že? Ne, holčičko. Jen bych nechtěla, aby ses zmýlila. Ale jestli k tomu dojde, budeš se s tím muset vypořádat jen ty sama. Čeká tě nejdůležitější krok v životě. Musíš ho udělat ty sama, bez cizí pomoci. Musíš převzít odpovědnost za svoje rozhodnutí. Já budu vždycky stát při tobě, Palomo. Ale teď budeš sama a sama se rozhodneš, víš? Ale mami... Ale já nechci, aby se zmýlila. Ne, maminko. Ty moje zlato. Já otevřu. Ahoj. Můžu s tebou mluvit? Promiň. Asi jdu v nevhodnou chvíli. Ne, stejně jsem už byla na odchodu do kanceláře, ale tak pojď prosím dál, Mariano. Pojď. Děkuju. Dobrý den. Zdravím vás. Dobré odpoledne, Mariano. Jak se máte, senior? Děkuju, dobře. Omluvte mě. Ano. Palomo, víš, že nejsem moc šikovný prostě na spoustu věcí, že? V podstatě jsem hrozné dřevo, když mám říct, co cítím. Mariano, prosím tě, co to... Poslyš, můžu ti nabídnout kávu? Kávu? Vidíš, co to plácám. Jsem vážně hrozný dřevo. Tak tekilu? Radši si sedni, já ti naleju. Tady? No jo, jasně, tady. Tady. A povíš mi absolutně všechno, co jsi mi zatím nedokázal říct. Všechno, Marian. Myslel jsem, že do téhle kanceláře už ani nepáchnete. Dalo mi dost práce, abych to nějak zaonačil s farmou San Jose. Latore je starý lišák. Začal dělat problémy soudci, který dal příkaz k vystěhování. Latore je starý dědek. Maldonado, radši uznejte, že jste to spackal a že za to můžete jenom vy sám. Měl jsem moc málo času. Ale takhle to už bude pořád. Odteď máme hrozně málo času. O co jde tentokrát? O odhalení nekalého čachrování v tomto podniku. Kdo? Bratranec Diego a Elena Olivares. Diego. Nazdar, babičko. Vítej, jak se máš? Dobře. Vlastně o něco líp. To jsem ráda. Mluvila jsem s Danielou. To, co mi řekla, mě moc nepotěšilo. Co ti řekla?
Lecos. Především o tvém vztahu s Elenou Olivares. A právě kvůli tomu jsem za tebou přišel. Babičko, chci udělat něco, co jsem měl udělat už hodně dávno. Ožením se s Palomou. Už brzy. Latore pracuje na anulování mého manželství a zkrátka... A sotva budeš volný, tak se zapleteš zase s ní. Ne, nezapletu se. Já se s Palomou ožením. Poslyš, chlapče, jestli ses už rozhodl, co ti na to mám říct? Já už nemůžu nic dělat, já už vážně nemůžu nic udělat a taky ani nechci. Babičko, poslouchej. Ne. Myslím, že přišel čas vyložit karty na stůl. Ze všeho, co nás potkalo, jsem vyvodila jedno důležité ponaučení, Diego. Lorenzo. Já bohužel nemám patent na štěstí své rodiny. Já přece nemám ani moc, ani právo zasahovat do vašich životů. Ať už jste šťastní, nebo ne. Jestli máš Elenu rád, tak do toho. A jestli se spálíš, tak jen do toho. Bude to tvoje chyba. Nic jiného ti nemůžu říct. Ale ty se s tím nesmíříš. Tak mi prozrať, Diego, jak se mám vyrovnat s tou hanbou, že jsem zprvu tak ponížila jí a především její matku. A i když mi to nebude připomínat, vždycky se budu cítit provinile. Pokaždé si uvědomím, že to, co jsem považovala za důstojnost odkoukanou od Lorenza, nebylo nic jiného než obyčejná arogance. Babičko, ani Paloma, ani Doňa Soledad se o tom nikdy ani nezmíní. Nejde o to, jestli se zmíní, Diego. Je to trochu jinak, než si myslíš. Já už s tou naší rodinou nic nezmůžu. Tvůj sňatek s Elenou bude totiž znamenat definitivní rozpad celé naší rodiny. Fabián, Angela, Barbara, Juan Francisco, ti všichni budou protestovat jako první. Dobrotivý Bože, tak pochop mě. Vždyť já vůbec nemám odvahu ti říct, jak dopadne tvoje rodina, Lorenzo. Elena zničí i to málo, co z naší rodiny ještě zbývá. Tak to je škoda, babičko. Jenže rodinu by neměla spojovat jen nevraživost. Snad si nemyslíš, že sňatek s ženou, kterou miluji, povede k roztržce mezi námi? Dovol mi jednu otázku. Jakou rodinu jsi představovala, když jsi zbrala dědečka? Představovala jsi snachu, jako je Angela? To ne, chlapče. Vnuka, jako je Fabián? Jako já? Dokázala jsi představit Barbaru? Ne. Babičko, a to všechno teď máš. Já vím, chlapče. Možná máš pravdu. Proč vlastně narušovat pohodu této tak neuvěřitelně harmonické rodiny? Lepší je zabránit té ženě bez původu, aby s vámi měla cokoliv společného. Ne, ty mi vůbec nerozumíš, Diego. Náhodou tě rozumím moc dobře, babičko. Ne, chlapče. A aby se kvůli tomu už netrápila, počítej s tím, že až se ožením s Palomou, nemusíš mě už považovat za člena rodiny. Ne, pro boha, ne, Diego. To neříkej. Bude to na tobě, víš? Bude to na tobě. Ano? Diego, prosím tě. Babičko, víš přece, kde mě najdeš. Nechoď pryč. Jestli mě budeš potřebovat, budu tady u tebe. Neodcházej, prosím tě. Musíme si promluvit. Diego, prosím tě. Ježiši. Řekni mi, v čem dělám chybu, prosím tě. Tak řekni mi to. Bože můj. Když jsem tě poprvé uviděl, začal jsem si vymýšlet příběh. Už tehdy jsem tě vnímal stejně jako teď. Začal jsem si přivlastňovat tvůj úsměv, tvůj pohled. A nevím proč, ani nevím proč,
Ale začal jsem tě milovat, Palomo. Nevěděl jsi o mém vztahu s Diegem. Ale ano. Ano, představoval jsem si sebe na jeho místě. Vlastně ne, spíš jsem snil o tom, že si snad všimneš, že jsem tu taky, tedy vedle tebe a že na tebe čekám. Myslíš, že jsem si toho nevšiml? Dejme tomu. Ne, počkej. Jen mi neříkej, že jsi ke mně začala cítit náklonnost jako k bratrovi. Ne. Tak jako k příteli. Pochop, prosím tě, že něco takového člověka hrozně zabolí. Mariano, já nevím, jestli existuje, jak to mám říct, víc druhů náklonnosti. Ale začala jsem k tobě cítit něco zvláštního. Něco jako velkou něhu. Ale Palomo, prosím tě, něhu. Milovat se dá přece jen jedním způsobem. To ano, teď si řekl velkou pravdu, Mariano. Tak jako já miluju Diega. Z celého srdce. Tak jako já miluju tebe. Já potřebuju, abys mě měla ráda. Palomo, co mám dělat s tím, co cítím? Kam to mám zahodit? Abych zase mohl začít znovu. Ta tekila je přece jen dobrá věc, že? Když se člověk chce vymluvit. A ty jsi chtěla, abych se vymluvil, ne? Mariano, já jsem vůbec nevěděla, že... Ne, nech mě domluvit. Ty jsi přece chtěla, abych se vymluvil, ne? Poraď mi, jak se dá skončit něco, co ještě nezačalo. Ne, s tou tekilou to nebyl dobrý nápad. Ne, naopak, náhodou to byl moc dobrý nápad. Právě tohle jsem teď potřeboval. Když člověk miluje, když je doopravdy zamilovaný, tak se najednou změní, najednou zatouží. Zatouží něco tvořit, vymýšlet, prožívat každý okamžik a vychutnávat ho. Ale zároveň tu je jakýsi druh bolesti, úzkosti, melancholie. Palomo, nic takového jsem doteď nepoznal. Prosím tě, řekni mi, co mám dělat. Někdy, nebo spíš skoro pořád si připadám jako největší pitomec na světě. Co mám dělat? Víš to, že občas tě nenávidím. Nenávidím tě tak, že tě pak miluju ještě víc. Mariano. Ne, Palomo, prosím tě. Víš, co je to pohlazení? Buď to je v něm soucit, nebo je to příslib, touha. A víš, co je to políbení? Palomo, opravdu víš, co je to políbení? Znovu se tě ptám. Víš, co je to políbení? Já to nevím. Já jsem ještě nepolíbil ženu, kterou miluju. A už radši půjdu. Ne, prosím tě, zůstaň sedět, prosím tě. Vysvětli mi jednu věc, Mariano. Jak víš, že ta, do které se zamilovali, je ta pravá? To se přece nikdy neví, že? Ty se zamiloval do mě bez ohledu na cokoliv. A já se úplně stejně zamilovala do Diega. To není žádná útěcha, Palomo. Ale je to pravda. Zdá se, že jeden z nás dvou se spletl. Možná si to byl ty, možná, že já. Mnohem víc by mě mrzelo, kdybys to byla ty. A to hlavně proto, že jsem si neuměl vybojovat tvoji lásku. To bude Giancarlo.
Víš co, dáme si ještě trochu tekily. Nalej nám, ano? Jo, rád. Hned se vrátím. Ahoj. Volal jsem do práce, ale ty jsi tam nebyla, tak... Nevěděl jsem, že... Víš, Mariano přišel na kus řeči, tak jsem ho pozvala. Ne, přišel jsem probrat nějaké úřední záležitosti, ale už jdu pryč. Palomo, moc krát ti děkuju za tekilu. Nechoďte pryč, doktore. Když už jsme se tu tak sešli, myslím, že bychom si měli promluvit. Co říkáte? Abychom si vyjasnili naše vztahy s Palomou. Dáš mi taky tekilu? Ale jistě. Hned to bude. To by možná šlo, ale je to hodně riskantní. Především pro vás. V té době jsem bydlel na Miami. A s podnikem jsem byl v kontaktu prostřednictvím Rafaela Perese, vašeho předchůdce. To je naše slabé místo. Přesně tak. A proto se musíme snažit, aby nám tohle slabé místo nezpůsobilo žádný problém. Jak si to představujete? A co mi navrhujete? Třeba bychom mohli vyjednávat. Třeba. Maldonado, situace je následující. Musím přesvědčit otce, že jediným schopným člověkem v rodině, který může řídit podnik, jsem já. A proto potřebuju, aby se dozvěděl o machinacích, které můj bratranec prováděl za zády rodiny. Ale dál už se to nesmí hnat. Tak co tedy chcete vlastně dělat? Je jasné, že až se rodina dozví o tom, co chystáme, bude chtít ututlat skandál za každou cenu. Když nepoužijeme právní cestu, Diego se nebude moct hájit. A Elena Olivares? Je mi úplně fuk, co se s tou ženskou potom stane. I když už teď je jasné, že její prestiž tím vezme za své. Výborně. A kdy pak to celé odhalíme? Už na příštím zasedání správní rady. Vy připravte všechny dokumenty a držte je pod zámkem. Ať se nic neprovalí. A já musím navštívit babičku a přesvědčit ji o tom, že jsem nejlepší z jejich vnoučat. Díky, Maldonado. Jdu na to. Mrzí mě to, bratranče. Vážně mě to mrzí. Ale no tak, Harolde, počkej. Proč bychom se museli vrátit do Paříže? Náš domov je přece tady, Harolde. Jenomže mě v Paříži budou dělat výstavu. Budou vystavovat moje díla. Musíme tam být aspoň na vernisáž. Miláčku, to ti moc přeju. Ale... Blahopřeju, lásko. Ale kdy tam pojedem? Ty tam se mnou nechceš jet? Myslím, že už jsme si dost popovídali o práci, o cestě do Londýna. Takže teď budeme mluvit o nás. Dobře. Právě proto jsem říkal, že už musím odejít, ne? Záležitosti vás dvou se mě netýkají. To je pravda, že se vás netýkají, ale přesto se musíte dozvědět, že Paloma a já se budeme brát. Palomo, ale to si mi neřekla. Nechápu vaši výtku, doktore. Ale vy přece taky nic chápat nemusíte. Protože to se týká jenom Palomy a mě. Mluvili jsme o tom, prostě o tom... O čem? O čem jste mluvili? Diego, prosím tě, nezačínej zase, ano? Prosím tě. Diego, no tak vám gratuluju. A nebojte se, protože
protože teď už je mi jasné, že tady nemám co pohledávat. A že se opravdu... že se nemůžu stavět mezi vás dva. Promiň, Palomo, promiň mi to. Ale chci vám ještě něco říct. Vám, jo, vám. Hleďte se k ní chovat slušně. Opovažte se jí trápit. Mariano, prosím tě. Nechej ho domluvit. Diego, protože jinak... Co pak je? Mariano, co se to tady děje? Ale nic, senioro, já už jdu. Ne, Mariano, nikam nepůjdete. Jsem ráda, že vy dva spolu mluvíte jako civilizovaní lidé. Aspoň si to konečně můžete vyříkat. Podívej, Harolde, já teď mám v hlavě daleko důležitější věci, než abych se zabývala tím, že mi Daniela chce utéct do Paříže. Ne, papičko. Co tě to napadlo, dítě nešťastné? A to s tím přijdeš zrovna teď, v takovouhle chvíli? Ale to nebyl můj nápad, babičko, ne? víš? To si fakt nevymyslela ona, babičko. Podívej, jde o to, To je že... jedno, Harolde. Na tohle téma se bavit nebudu. Co pak vás nenapadlo? Jak moc byste mi scházeli? Ale babičko... Jo. Danielo, já tě tady vážně moc potřebuju, víš? Podívej se na Dianu. Bloudí tady jako tělo bez duše, Diego mi chodí vykládat hrozné věci a ty jsi poslední, kdo se tady na mě ještě usmívá, Danielo. Babičko... A tenhle nezbeda taky, Sláva, přestaň. máš mě ráda, babi, jenom to přiznej. Řekni, že mě máš ráda, Vadí řekni. mi, že mě pořád pusinkuješ, Tak, Harolde. babičko, a je to jasný. Přesvědčila s nás, na Paříž zapomenem a zůstanem doma. Cože? No jistě, Ale co pak nevidíš, to jak snad, na tom je? to snad... Dobré odpoledne. Zrovna teď si chodit nemusel. Nic jsem trochu na měko, nic víc. Jsi pořád stejně roztomilá, sestřenko? To určitě. Co potřebuješ, Fabiane? Přišel jsem... Je úplně jedno, proč přišel. Stejně vždycky nosí jen mrzutosti. Půjdeme, ne? Čau, bratránku. Ahoj, bratranče. Pane bože. Proč se na mě tak díváš? Myslíš, že Daniela má pravdu? Dokaž mi, že to tak není. Proto jsem přišel. Právě proto jsem tady, abych tě přesvědčil, že se mýlíš. A že jsi ke mně hrozně nespravedlivá. Nechápu to. Jestli nemáš odvahu v tom pokračovat, proč mi to neřekneš rovnou? Já nemůžu, mami. Momentálně ne. Prostě nemůžu. A můžeš mi říct, proč nemůžeš? Proč mi to neřekneš přímo do očí? Proč mi konečně neřekneš, že toho pitomce pořád miluješ? A smeteme to ze stolu. Ano, mami. Já toho pitomce pořád miluju. To já jsem tak pitomá, protože jsem do něj zamilovaná jako blázen. Já ho potřebuju, mami. Aha. A ty si myslíš, že on opustí Barbaru jen proto, že ty přijdeš a řekneš mu, Fabiane, já tě miluju jako blázen? Myslíš, že to udělá? Ne, mami. Ne, jistě, že ne. Samozřejmě, že to neudělá. Jestli chceš, aby se k tobě Fabián vrátil a zůstal s tebou, musíš se naučit používat stejné metody, jaké používal celou tu dobu on, když tě tahal za nos. Protože pravidla hry zatím určuje on, ne ty. Tak co mám dělat? Mám si najít jiného chlapa? Spávat s ním a pak mu to omlátit o hlavu? Nic takového jsem přece neříkala. Tak co teda? Ty musíš Barbaru vyřadit ze hry, o tom tady mluvíme. Mami, ale o to jsem se přece snažila celou tu dobu. Jistě. Umím si představit, jak ses o to snažila, ale dokázala si jen to, že se stala příležitostnou milenkou Fabiána Sánchez Zambrána. Ale já vím, jak na to. Komu voláš? Vydrž okamžik. Podívej se. Kde jsi přišla k tomu telefonu, mami? Jak jsi to dokázala? Počkej. Halo, dobré odpoledne. Promiňte, ale mohla bych mluvit se slečnou Eugenie Maldonado, prosím? Promiňte, to jste vy? Ne, neznáme se.
Ale je to něco, o čem bych si s vámi ráda pohovořila. Mám na mysli to dítě, které máte s Fabiánem Sanchez Sambránem. Já vím, že jste moc hodný člověk, Mariano. A vím, že jste si nikdy netroufal mluvit na rovinu, protože už jste takový. S tím se nedá nic dělat. Ale nečekejte, že lidé uhádnou vaše pocity. Senoro, jenže moje úmysly s Palomou... Doktore, vaše úmysly byly vždycky jasné. Sám jste mi to řekl v kanceláři. Vzpomínáte si? Jo, vzpomínám si. Pak si taky vzpomínáte, že já... Ne, počkej, Diego. Nerozčiluj se. Když už jste se odhodlali, že si vyříkáte všechno, co jste v sobě dusili, myslím, že bude lepší, když vás necháme o samotě, abyste si řekli všechno. Ne. Mariano, pojď se mnou, zlato. Mami, co tě to napadlo? Necháme je, ať si promluví. Chovejte se jako doma, Mariano. Tamhle je ještě jedna láhev tekily. Zlomte vás, Mariano. Pojď, Palomo. Zatím ahoj. Nashledanou, Diego. To je absurdní situace. Ale má to tu výhodu, že si uděláme jasno.